Rudče, Rudče. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení přátelé, nás málo a jsme tady, vítám vás v dnešní manéži. Je to, myslím, 57. až 60. 34 roku v manéži jsme prožili. Je to nádherné, je to sváteční, protože Česká televize Studio Brno má 60 let. Není to krásné. Zatleskujeme jim, děkujeme. Pro mě je nádherné, že mám za sebou Big Band. Rozhlasový Big Band Gustava Broma. A dirigent je Vlado Valovič, ale on tady není ještě. Možná bych mohl využít to krásné pro Valoviče smutné chvíle, že tady není, a zadirigovat si aspoň znělku rozhlasového orchestru Gustava Broma, co říkáte. Dovolíte mě to? Hudba! Pocit. Takové těleso. Děkujeme, pánové. Děkujeme, první housista. Děkujeme. Ahoj. Ahoj. Já vás vítám, to je krásný. Dirigovat takové těleso, co? No je, ale právě jsem došel o místo. Proč? No protože, tak si to viděl, celá kapela tleská tobě a už nemám místo. Tak seš dirigent novej. Ano. No jo. Tak hoši, tak... Hvězdy jsou jak sedmi krásky nad Brnem. Nás, vidíš, nereagují. No, to však já říkám. Prostě, tedy další výročí, Brom, Gustav by měl... 100 let. 100 let. No. A on začal ve Zlíně. Jo. Ve Zlíně daleko od Vizovic. Ne, on začal v Rožnově nad pod Radoštěm. No ještě blíž Vizovic. No jasně. Takže Valach. Jo, no, takže tak, no, tak... No, gratuluju k tvému předchůdci. No tak a vidíš, kam to dotáhl prostě. Proslavil to Brno, město hudby, UNESCO, celá sláva po celém světě. No to byla světová kapela, no, samozřejmě. To, samozřejmě. No první pořad, který vysílalo Studio Brno. Sedmi krásky. Sedmi krásky jsou... a píseně Hvězdy jsou jak sedmi krásky nad Brno. Thank you.
večer byl tak zamlklý a přece krásný byl. Jakub Odvík a ty ses mi tenkrát zalíbil a všechny hvězdy, jak ty sedmi krásky nad Brnem. Dobrou noc, můj milý, chci ti dát. Dobrou noc, můj milý, chci ti dát. Jo! Já jsem víc zadýchaný, že viděl MMA. Víte, co je MMA? Pojď, ukážeme, pojď na ukázku. Pojď, dáme si, ne? Já to totiž dělám. Kategorie nad 70. To bylo založené kvůli mě, abych se ještě mohl zasportovat. A to můžete prostě zápasit, boxovat, kopat. Kick, to je kick, kop je kick. Všechno. Přišel jsem tomu jako... Protože jsem na to nadaný a celý život sportuji. A že mám fyzičku. A teď je to zakázané. A tak my se scházíme se zápasníkama, s fajtrama, na tajno, v kontiku, dole v garážích. A jsem napsal dopis prezidentovi. Freddy, já ten dopis zase nemám. On to totiž přepisoval Freddy, aby to prezident uměl přečíst. Já ho mám, šéfe. No. Brinku, ty pojď sem. Co pak, schody? No tak ty mu to dej a ty mě to předej. No, naučil se organizovat si práci. To je samý workaholic, že? Žádná práce. Tak tady. Vážený, ne, tak pane prezidente, jsi mohl se to, vážený nemusí být. Pane prezidente, ano, tímto. Jinak dobrý chlapče, bez hrubek, to jsem nepsal, já to připsal tyto PS. Aha. Jestli nám to nepovolíte, přestaneme vám umírat. Moje nás hodně. To je, toho se leknou. Právě. Víš, kolik je, stojí mi peníze? Ty tak jo, ne, on je taky v naší kategorii věkové, že? No ale jo, pardon, aby se někdo nemyslel, že to píšu panu našemu prezidentovi. Ne našemu. Prezident naší asociace. 82 roků, narozený ve Lvu, jako já, bystrý chlap, silný chlap a navíc chlupatý. My bychom vám předvedli jeden z těch zápasů MMA s mým kolegou drahým Valachem, jako já. Jmenuje se Čumaňa. A Čumaňa bude jedním ze zápasníků, takže to bude bratrovražedný boj. Jdi pro ně, já ho nahlásím. V zelených trenkách. Pájo Čmaňa Murarikovský. Thank you.
To je úleva. Jak se sundat ten župan? To je úleva. Promiň, že jsem ti říkal, blbče, a ty děláš výborně svoji práci. No, nazdar. Nazdar. Tak pojď. Počkej, ty máš hospodu nebo co? Proč? No, že tady máš tu štětku na nádobí. Ty máš zase čistírnu. Ty metlo. Ježišmaj. Co je, pojď, jdeme na to. Co se dáš? Co se dá, jdeme na to, ne? Ne, nesedám, já se rozcvičuju. No. Tak dělej. Co se dá, ti říkat, co se dá, pojď, jdeme. Ne, nech to, pořád nemel. Co je? Já nemám náladu dneska na žádný MMA. Mám totiž chandru, víš, co je chandra? Co? Splín. A já jsem to. Vyhořelý. Pojď, neblbni. A já nemůžu, mě se teď jim ukážeme, Helgo, tak kuňa neblbni, pojď. Pojď. No, co blbneš, Oveče? Tak co blbnu? Ti rozbiju tlamu. Ty to zkus, ty holšanská nulo. Prosím tě, víš, to budeme jenom ten začátek, jenom tu co? Uverturu. Jo? Jenom prostě ukážeme lidem, jak se nenávidíme. No. A jak na sebe dštíme. Co? Jak na sebe dštíme. Já jsem špatně rozuměl. Jak na sebe co? Na sebe... Čižíš mě s takovým... S takovýma volama já mám bojovat. To co děláš? Jo, tak dštím, ne? To není čtení, to je normálně už zápasí. Jaký zápas, jestli jak v tobě jdu to na si ten, nechaj na sumo, ty. Co sumo, ty? Ty spočítám chlopi takovým způsobem, že budeš holej. Kamaráde, já ti tak dštím, že tě ani mama doma nepozná, ty. Mama dávno nežije, ty hňupe. Já tě tak lištím, že ani Google tě nenajde, ty. Ty lištání je zakázané v našem sportě. Co je zakázané? Co je zakázané, liska. Ty? Jo, lištání. Vy se tím mě posunit. No dobře, pojď, dobře, sedím. No to ví, tak pojď, ne, tak. A ty bojuje, když nebyl gong ještě. Aha, no tak to nebojí. Ne, ne, nedělej gong. Tak co si... Já jdi dál. No já jdu, tak... Já na tebe pošlu svého liskonoše. Já to... Tlamolepa, co? Liskovna. Frety a vem si ho. Co Frety? Jak Frety? Já, každý má zástupce, každý má mluvčího. Já mám toho tady, tohle... Fackovrha. Jak jo? Fackovrch. Ty máš fackovrch a bude. A počkej, moment. Tak vem si ho, Frety, neboj se něče. Tak dobře, když ty máš lištného, tak já mám svého potlamného. Prosím? Potlamný. Jo, potlamný. Proti lištnému. Proti lištnému, ano. To vypadá velmi evropsky. No. Potlamný proti lištnému. Tak pojď. Potlamíčku, dej mu potlamně. Počkej, to je takhle krásný. To je sousoší. Oni třtí? Jsou box, jsou MMA. Počkej, ale mu přece jenom jako... Který se, kdyby náhodou? Jo, to je můj. Jo, já vím, ale já... Počkej, ne, jakože se netrefí, ne? Teď opravuju tělocvičnu ve Vizovicách, to by bylo dobré před tělocvičnou, ne? Obalit je betónem. No by čuměli slámky, aby mohli dýchat. Dobrý, kluci, dobrý, teď jste si vydělali. Jo. Tak pojď ti. Počkej, víš co? Co? Můžeme to... Co? Zpomaleně. Jak? Slow motion. Slow co? Slow... Kdyby všetci falešní byli jak ty, tak jsme všetci blbí. Slow motion. Zpomaleně. Jo, slow motion. Tak jakože si nasazujeme rukavice, teď si dáváme ty chrániče. Je mi chrání. No jenom, že já v těch rukavicích to nenasadím. Ne, jo, tak dobře. Kam si dáváš chránič? Na zuby. Jo, do držky, aha. Já jsem si chtěl dát na koleno. Tuší prohru. To
Tak dobře, jdeme. Tak. Jo, a jo, gong, jo, jo. Tak jsme normálně jako... Normálně, jo. Gong. To, že jsme to nedělali 40 roků, dobrý. Dobrý. Pan Pavel Zedníček, děkuji, Čmaníku. Ahoj. Excellent. Děkujeme a teď je vzácný host, je to Brňák. Je to skvělý muzikant, jazzman, a vrátil se z Ameriky, z New Yorku, zase se tam bude vracet. Je to i držitel Grammy, což je už velké ocenění. A já bych ho chtěl přivítat tady mezi námi. Je to Ondřej Pivec. Nazdar, já tě tady vítám. Čau, ahoj. Prosím tě, jak jsi přišel k Bromovcům? Ty už jsi v té Americe poměrně dlouho. Máš z toho radost hrát s Bromovcem? Mám z toho obrovskou radost. Tady tenhle ten nástroj, na který já hraju, se jmenuje Hammondky. To jsou varhany. Původně Lawrence Hammond, vynálezce, zamýšlel vymyslet náhražku kostelních varhan. Moc se mu to nepovedlo, vymyslel něco jiného. Každopádně Bromovci měli do roku 73 vynikajícího hráče na tyhle ty Hammondky. Měl se Josef Blaha. A já jsem jako malý kluk poslouchal, jo, ale no ten jo, zvuk Blaha, jsem se zamiloval. Dobře, a teď další otázka. Začátky v Americe. To se tak rádi ptám. Jestli jsi měl dolar v kapse nebo tři? Moc dolarů v kapse jsem neměl, ale začátky... Já jsem tam původně vlastně nezamýšlel zůstat. Já jsem tam chtěl být tak 6 měsíců. Trochu si zahrát, něco se naučit, vzít si nějaký hodiny. Ale stala se taková věc, nečekaná. Já jsem jednoho dne, tehdy tam za mnou byl kamarád, on tady sedí, Petr Kalfus hraje na altku v orchestru Gustava Broma. A jsme se probudili v neděli ráno a rozhodli jsme se, že půjdeme do kostela. Do Černošského kostela se podívat. A mě to v podstatě změnilo život. Já jsem mě to tak sebralo, to byl jak zázrak úplně ta hudba tam. A já jsem si říkal, tak zkus tady zůstat a nějak vyzkoumat třeba, nebo tím nějak načichnout. A tak jsem se rozhodl tam zůstat. Aspoň o chvíli díl, a pak z roku se staly 2, z 2 let 4 a tak dále. A to je, jak se tam zpívají ty gospely a tak tam hraješ jako... Přesně tak. Jako na varhany, na Hammondky. No, na tyhle ty Hammondky. Ono se to trochu těžko popisuje, ta atmosféra, ale ten kostel, v kterém hraju teď, tak my jsme během pandémie ty bohoslužby natáčeli a pak se to vždycky vpouštělo v neděli na těch streamech. A tak já tady mám ukázku pro tebe. Jo? Tak kdybys chtěl vidět, jak ta atmosféra vypadá, jak to můžeme pustit. Se, chlapci, ne? Jasný, to je atmosféra. Hmm. A to je v zakristii, ne? Co? Ne, to je tak, a ty tam vaříš, tak dobře. Takže teď bude skladba zrovna? Budeme hrát skladbu Josefa Blahy, která se jmenuje Tabu. Ano, takže Tabu, Josef Blaha a Ondřej Pivec. Thank you.
Ondra Pivec. Pod Stablahovi. Děkujeme. Teď bude takový jenom jako trošku vážnější chvíle s paní učitelkou. Já se s ní musím ale spojit, jako telemostně. Taky jsem si vzpomněl, jak to údobí toho covidu, jak to všechno vlastně se vědělo a nevědělo. A teď ty lidi doma, buď karanténa, nebo dokonce ten lockdown. A teď co? A jeden říká, tak člověče, tak jsem doma musel s dětma, s manželkou, víš. Tak jsem se dal do řeči a řeknu ti, docela fajn ženská, s docela fajn názorama. Taky jsem měl takový dobrý nápad, jak mám ty děti sportovce víceméně rádi sportují, jen dokonce, a on říká, tati, říkám, já bych potřeboval činky, člověče. A on říká, tati, no tak teď máš aplikaci. A opravdu, já jsem se podíval na to, a jsem se... Činka. Teď zrovna, když to potřebuju, tak... Činka. No. Už to... 2 kila. Kilo. Pravou ruku už mám docela vyfakčenou, levou jsem ještě nepokoušel. Tak teď, přátelé, se spojíme s jednou dámou, s jednou ženou, s paní učitelkou Jarmilou Fenclovou. Ona si prožila svoje údobí toho online. A já bych se jí trošku poptal na ten život s covidem, na ten život bez covidu, na ten život rodinný a i profesní. Jarmila Fenclová, jenom to nahoďte, jestli to je možné. Paní, haló, paní učitelko, tady Bolek. Haló, dobrý večer. Ano. Já vás slyším. Já vás taky slyším. A vidíte mě? Ano, vidím. Výborně. Dobře, tak dobrý večer, zdravím vás. Zdravím taky, nejsem tady sám. Aha. Je tady publikum. Je publikum. Aha, vidím ho. Jo, je, tam je Franta Maňás. Toho jsem učila, té bílé košily, ten plešatej. Ano. Jak odráží? Ano. Tak já budu v televizi, pane Polívko? Ano, už jste tam. Už jsem, aha, jste dobře. Jste uprostřed manéže, máte krásnou obrazovku. Jo, já si dám brýle, abych viděla. Moc vám to tam sluší doma. Jste děkuju, doma. Děkuju. Jsem doma, ano, jsem v obýváku, paní učitelko, vidíte? Jak náročný ten přechod byl? No tak to víte, bylo to náročné. Měla jsem s tím ze začátku potíže samozřejmě, jo, ty návaly horka, jo, ty deprese, jo, nespavost. No, je to náročné období v životě ženy, ale já doufám, že už to bude brzy za mnou, jo, že to nebudu mít do 70. Moment. Ano? Já se tam na přechod na online. Jo, takhle, tak jo, tak totéž. Totéž. Tam tleskají. No. No tak bylo to náročné, jo, ale naštěstí, pane Polívko, nejsem jenom učitelka, ale jsem taky matka a tak jsem mohla poprosit svého syna Péťu. On je tady, pak vám ho... Ne, já vám ho ukážu teď, hele. Ano. Vidíte ho? To když byl malej, ten byl roztomilej, že? A úplně teď jinak vypadá. Mohl by zamávat, pane Prosím. Polívko? Jestli by mohl do televize zamávat, jo, on slíbil dědovi Milošovi, ano. Že zamávat. Jo, tak Peťulko, pojď, zamávej. Dobrý den. A, no. Ahoj, babička Maruška a ještě děda Franta taky. No tak, no, děkujem. A Miloš nic, jo? Miloš taky. Jo, dobrý.
dobrý. No, to byl on. Tady Péťo, on je teda fantastický na ty internety, opravdu odborník. Tak jsem ho mohla požádat a on mi to vždycky zapnul, ten počítač, a já jsem pak streamovala, jak se dnes moderní ano, říká. Ano, jak to tedy probíhalo? No tak probíhalo to tak jako jednoduše, jo? Jako v podstatě ve škole. Ale... Ráno jsem si udělala kafíčko, jo? Teď Péťa... Péťo, co tam děláš? Nešahej na to! Vypadni. Pardon. Jo, a teď mě Péťa připojil na tu telekonferenci, jo, a já jsem žákům rozdala úkoly, no a dívala jsem se, jak je vypracovávají, no. A fungovalo to, fungovalo. Ale jo, docela to fungovalo, no, až na to, že občas, představte si, někdo tak jakoby stuhnul. A je, kluci, musíme to nějak rozběhnout. Ale ne, jsem vám předváděla, jak stuhnul, jo? Ano, hezky. Jo, takhle, ano. Jo. No. Ale já jsem nevěděla, o co se jedná, jo, když někdo tak jako ten stuhnul, jo? A Péťa mi říká, mami, prosím tě, vždy ten čur Holomek... Už tam dávno není. On místo sebe pouští jakýsi ten print screen, jo? Jestli víte, co to je, jo? To já jsem vůbec nevěděla. No, přesně tak. Ale to vám řeknu, to pak lítala koule, hlava nehlava. Ano. Jo? Prostě to byly 5 poznámka. Vy jste taky samozřejmě kromě ty učitelky, že jo? Kromě profesního života máte i rodinný život, jste matkou. Ano. No a jak to nějak fungovalo dohromady? Nevím, jestli to tady mám rozebírat, že jo, takhle veřejně. To nerozebírejte, to ne. Ne, tak já to řeknu, no manžel nás opustil, jo. Jo, už je to pár let, nechal nás tom samotné, jo, hajzl jeden. Hustý. Co? Ano, prosím, co jste říkal? Říkám hustý. Snad husté, pane Polívko, husté. Jo. Co vás to v té České televizi Brno učí, prosím vás? Jo, říká se ten hustý, ta hustá, to husté. Zopakujte to, Polívko. Ten hustý, ta... Neslyším. Ten hustý, ta hustá, to husté. A vy se tam nebavte, mi v první řadě, já vás vidím. Pojďme, zopakujeme všichni. Ten hustý, ta hustá, to husté. Já to ukončím. Děkujeme, paní učitelko, děkujeme. Tak, ukončeno. Aha. Tak to byl život. Vidíš, tak to je konec, ne? Jsem myslela, že to bude víc teda. Slyšel jsi to, Péťo? Prý to je hustý. Ježišmarja, ten Polívka mluví jak prase. A to prý hraje někde, víš co? Toho Shakespearea, toho Lakomce, nebo co? To musí vypadat. Na to bych nešla ani zadarmo, kdyby mi dávali listky. Jo. Peťo, udělej mi kafe. A víš co, dej mi cigáro. Ale teď víš, že už nekouřím. Ale nekecej a nabál, prosím tě, vidíš. No, tak já jsem to věděla, že kouříš. A ty jeho fakani, to je to samý, jo? Bůh ví, kolik jich ještě má, že jo? Ještě ty holky dobrý, ale ti kluci, já jsem se vždycky těšila, že jeden odešel a přišel další. A ten Franta, toho znáš, toho no, Frantu? No, známá firma. To je Sigr, já bych mu liskla, kdyby to nebyl Polívka, by viděl. Celebrita. To znám ty herce. Všichni si myslí o sobě, Bůh ví co. Počouchlí, jaký si mluvit to neumí. Dobrý den, paní učitelko. To je milé překvapení. Pane Polívko, Peťo, pan Polívka je tady. Já jsem vám přišel poděkovat za rozhovor. Jo, prosím, za paní učitelko, tak rád vás takhle vidím na blízko. Já vás taky. Vám to sluší, no. Paní učitelka Jarmila Fenclová. Dobrý večer. A víte, že jsem právě Péťovi říkala, že se budu muset jít podívat na toho Shakespearea, na toho Lakomce, co hrajete. Vy to je Molière.
Rakomec. No, tak to je jedno. Hlavně, že žijeme, že jo, pane Polívko. No, tak vy ještě hrajete? Jsem nevěděla, no. Čas od času. Jo, hrajete, no. Hrajete, no, ale už vás hodně pomřelo, teda. Ale tak, vy žijete, to je hlavní. A víte, že já jsem učila ty vaše děti? No, jsem vám to říkala, jo, všechny ty. Kamilka, Anička, Vladimírek, Jeníček. A Františka, toho jsem měla nejradši. Jo, ale vás jsem ve škole moc neviděla, pane Polívko. Vy jste mi ty rodičáky zanedbala. Tak já jsem na to měl lidi. Měl jste na to lidi, ano, maminky, že? Těch bylo, ty znám všechny. Ty znám tak všechny. Odhalíme pravou identitu. No. Míňa Chmelařová. Ano. Ahoj. Ruku líbám. A teď byli artisté, holešovický jatek. Skvělý, jedinečný, z divadla nebo z nového cirkusu La Putica. Toto číslo je nazváno Pandemie a oko boží. Očičko. Hoďo. Očičko. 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 Tak, očičko. Očičko. Tak. Nevycvičitelný. Thank you.
Cirkus Raputika. Děkujeme, krásný výkon, děkujeme. No a samozřejmě blížíme se ke konci a nasazujeme silné karty, a sice herečku a zpěvačku, paní Jitku Čvančarovou. Ahoj, Bolečku, dobrý večer. Jitkuška Čvančarová, já se takhle si dám ohoči. Tak. Jdu v dress kódu. Jitko, díky, že jsi přijela, že jsi vážila cestu. Tak... No to je, já jsem gratulant, to je takové jubileum. To... 60 let, no. Já jsem slušně vychovaná, takže jsem přišla pogratulovat. A když je tady Big Band, Gustava Broma a k tomu naprosto fantastický Ondřej Pivec, tak je asi jasné, s jakým dárkem jsem přišla. Ano, zaspíváš. S dovolením, ano. Ale prosím tě, my jsme se teď s Ondrou vzadu bavili, můžu se tě jenom zeptat, nám vrtá hlavou, prosím tě, v jakém seš narozený znamení? Jaký seš znamení? Já jsem lev. Lev. Jsi lev, no to nás mohlo napadnout. No. Jo? Hmm. Lev. Já jsem beran. To bylo, jak ona se vrátí domů a říká, Josefe, já jsem byla u kamarádky, ona se věnuje teď astrologii. No a Josef, my se k sobě vůbec nehodíme. Já jsem ve znamení berana a ty jsi debil. Ty, a kolik tě je vlastně roků, Bolečku? Vítko, já vždycky ano. Cituju toho Goethe, to byl ten velký ano. Klasik, že jo, Faust a tak. A Goethe řekl, asi měl podobný problém, krásný mladík je hříčka přírody. A krásný stařec je umělecké dílo. To je krásné. Jitka Čvančarová. I put a spell on you. Stop the things you do. I tell you, I'm lying. You know, I can't stand it. You're running around. You're no better, daddy. I can't stand it because you put me down. No, no. Because you're mine.
Děkujeme. Přátelé, posledním finálním, finalizujícím hostem je náš oblíbený, kterého nemusím představovat, ten přijede sám. Hezky. Ano. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý jste večer. Ho poznali, už víte? Ještě nevíte. Jo, to by byla ostuda. Jo, pozor, co to je, co dobrý to večer. Je? Ty se... Dobrý večer. Jo, pan Liška, nazdár. Dobrý večer, Volku. Ahoj. Já jsem se tak těšil. Dobrý večer. Ty se bojíš, že ti ukradnou motorku? Ne, to je takový reflex, to také vypadá. To není kvůli, že by mi okradli, to je airbag. Dneska mám normálně i airbag mají motorky. Ale ne jako, že se napoukne motorka. I airbag mají motorky, i motorky mají airbag. A naopak. Ale jako nafouknu se já, jo. Akorát teda člověk nesmí zapomenout se odpojit. Jo, a tohle se nafoukne. To se nafoukne. Jsme byli na benzínce a Revaj se zapomněl odpojit. Revaj? Revaj. A nafoukl se, jo. Zapomněl se o to podpojit, blbec. No Pavle, já tě tady vítám, ale já jsem si představil, když přijedeš na mašině. Takže to bude něco velkého, že prostě tady prolítneš nad hlavama. Že? A ty tady projedeš a ty tady se zastavíš a zabržděné přední kolo a tak uděláš ten kruh z těch pneumatik se bude kouřit a tak, víš, tak show, že bude. No tak já jednak jsem nechtěl nikoho zranit, jo, a pak jako tohle je jakoby expediční motorka, Bolku, to není jako cirkusová, jo. Ale, teda já se omlouvám, jako že to tak nějak jako zastavuju, ale tady je něco jinak, Bolku. Tady, co myslíš? No tady v manéži, protože já tady v manéži nejsem poprvé, že jo. Já tady vlastně nejsem ani po druhý. Je tady po třetí. Já jsem tady po šestý. To ne. Já jsem tady po šestý. Jsi tady po třetí. Ne, jsem tady po šestý. Jsem tady pětkrát a plus jedna je šest. Bylo to jinak, bývalo to jinak, jako jo. To si pamatuju, že to fakt bylo jinak. Já mám aplikaci na tu činku, já mám... Ne, nic, ne. Zpět, žádná činka. Dobrý. Činku, no, takže mám aplikaci... Přijel Pavel, zkusí přijet. No a takhle to trošku v oběť. Ale bez motorky to ne. Oběť to. No. Dobrý večer. No, to už se podobá. Lepší, no. To netleskají příbuzní. Jo. No, to už se podobá trošku. No. Pavlíku, a teď začneme, dáme se do toho, počkej, kam no, jsem tak... to dal. Pavel je vynikající herec, samozřejmě taky tvůrce Jarouška Rýdla. Lidi se na to těší. To si... Jaroušek Rýdl přijede na mašině. To si taky pamatuju, ty brejle. To jsme tady blbnuli, co? Můžete to vyzkoušet jenom na chvilku, jenom? Aha. To bylo. Dobrý večer. To jsme dělali tenkrát srandu. Tak a teď si to tady, jakože jsi přijel na motor, ne, že jsi přijel na motorce. Pojď na motorce si přijel, oběhni si to. Boku, já ti pustím tady ten atmosféru, pojď. Ne, já jsem s tím neskončil, já už to nedělám. Ne. Oběhni si to, nedělám. Já to říkal. Dobrá. Totiž já už tohle nedělám, jo, tohle z toho, protože Bolek to furt chce, a protože poněvadž já jsem se jako trošku posunul zase o kousíček dál, jo, to jsme se nevěděli, protože já jsem jako poznal úplně jinou profesi, která mě jako zásadně ovlivnila, změnila můj život, a to je cestovatelství. Takže, Bolku, já jsem teďka jako spíš jakoby víc jako dobrodruh než šašek, jo. Dobře, takže jsi cestovatel, tak se přijel tady Pavel Liška na mašině, že? No. Pavel prostě projel polovinu světa. No půlku ne, ale třeba čtvrtku skoro, jo. Už. No ještě čtvrtkou máš půlku. To jo, no. A právě poslední výprava byla právě do Střední Ameriky za Indiánama, kde jsme byli čtvrt roku, jako jo.
ještě s Revajem a Bernardem. Dobře, tak o té mašině si řekněme... No, je to vlastně legendární japonská značka. Ne, to neříkej. Jo, tak já to aspoň žánrovej zařadím. Je to cestovní enduro, jo. Cestovní enduro vlastně se skloubí dvě věci v ní. Jako cestovní, jako že to je dlouhý, jako dlouhý tratě, a enduro, že ta motorka je vlastně i do terénu, jakoby offroad, jako. Mimo to Anglii. Já vím, co je offroad. Kolik to má konňů? Konňů, tyjo, tak to... Odborně. Tyjo, no hodně, no. Rozhodně víc, než máte vy. Ne, to má. Mě zajímá, kolik mám konňů. To mě zajímá, kolik mám koňů já, ale nevíš, kolik mám koňů tady ten offroad tvůj. Tak hodně, já zapomněl jsem. A co to žere? Kolik to žere? To žere, tak... To jsou důležité věci. Záleží podle charakteru té jízdy asi, no, jako... A co je na tom nejtěžší? Tyjo, nejtěžší, to o tom jsem nikdy nepřemýšlel. Asi ten motor, no, jako... Protože to je jako tisícovka, to je litr v obsah, jako... Tak asi ten motor. Nejtěžší je motor. No myslím... Já se ptám, co je nejtěžší jako na ty motorce, když jsi na ty motorce, co máš nejtěžší, co je nejtěžší. Na mopedu třeba, jako máš plyn a potom máš jako, no to ti nebudu popisovat. Já jsem začínal na mopedu, řazení ruční, že jo, jednička, dvojka. No. Já už tomu rozumím, jak to myslíte. No nejtěžší je právě asi zdolávání těch překážek, jo, protože to je motorka jakoby offroad, jako, jak víte, a jak je těžká zároveň, tak prostě... S touhle motorkou můžete prostě přejet jakoby i divokou řeku, jo, ty balvany tam, jo, nebo písek v poušti, jako když jsme jeli, takže zase, tam je zase jiná charakteristika té jízdy, jo. Já to nebudu dělat, Bolku, já jsem to řekl, já jsem to řekl, to nebudu dělat. Pojď na Jarouška. Já to nebudu dělat. Pojď na. Nebudu. Pojď na Jarouška. Já to nebudu dělat. Dobře, tak dobře. A prostě tak, v písku, jako jo, takže... Pavlíku, tak dobře, tak cesta byla dlouhá, že jo, byl z půl roku někde v daleké cizině. Čtvrt roku. No. A zase se tam třeba i vrátíš, no, že? Právě, no, právě, plánujeme zase další. Teď jsi plný všelijakých dobrodružství. Dobrodružství. Že jsi odnesl, že jo, tak... Plno, nějaký, no. Nám jako řekni, popiš, ne? Nějaký dobrodružství. Jako tak těch zážitků bylo samozřejmě nespočet, protože my se tam byli 4 roku, že jo, v té střední Americe. Takže my jsme vlastně pokaždý se probudili někde jinde, takže těch zážitků bylo jako plno úplně. No dobře, nějaký zážitek, řekni, třeba dramatický. Nebo... No dramatický, třeba kluci měli jakoby tendence furt plánovat, jo, i když náš plán byl neplánovat, jo. Tak třeba jsme měli i takový jako dramatický jakoby mezi sebou. No ale konkrétně něco řekni, kurpera, konkrétně. No. No konkrétně, to jsme byli třeba jako jsme v Nikaraguji, jsme jeli džungli, jo, a už nám to bylo podezřelý, že jsme v té džungli jeli už 2 dny a furt jsme nepotkali živou duši, jako jo. Teda jako, jo, tam byly jako zvířata, opice, papoušci, nebo jaguáři, tam jsou jaguáři, jako jo. Ty jsme teda neviděli, ale oni viděli nás, jo, a přijeli jsme na takovou náhorní plošinu, jo. Ta příroda, ta džungle se změnila a najednou tam prostě u cesty Majka, jo. A teď jsme koukali. Co? No, taková osudová najednou tam stála sama a nikde ani noha. Jo. Jako, no já vím, no já žartuju, že? Tak byla to byl taková zvláštní okamžik, jako najednou. No a co, jako... My jsme zastavili, že jo? Žena, ano. Jo, no co dál? Co stalo? Co jsi udělal? Zastavil jsem, že jo, u ní, koukali jsme na sebe a řekl jsem olá. Jo. To znamená, to jako ahoj třeba. No, to jako ahoj třeba, jo. Nebo, tak jsem pozdravil. Já jsem přeložil na nazdar. No, já jsem to používal spíš jako ahoj, ale dá se taky? Dá, je to taky nazdar, ne? Víceméně. Taky se to může říct. Já jsem to spíš říkal jako ahoj. A teď jsme na sebe koukali a ona neodpověděla nic, jako jo. Tak jsem si říkal, já mám tu helmu, jo, která vlastně působí jakoby takový, jako strašidelně. Tak jsem si dal tu helmu. A říkám olá. A to ona pak se teda už otočila, už šla pryč. No moment, šla pryč rychle nebo pomalu? No jako spíš pospíchala, jako... Utíkala. Utíkala. Utíkala
To je dobrodružství, ano. A takových zážitků jsme měli plno, jako jo. Každý den jsme vlastně zažívali úplně nový dobrodružství. Tak řekni, ale nějaký, já ti tu mašinu snad rozmlátím, čověče. Ne, my jsme třeba jsme přijeli, takhle to bylo zase v Guatemala, jo. Jsme přijeli na takovou křižovatku, no, to bylo takový rozcestí spíš v té džungli, a najednou já jsem viděl, že tam doleva je taková prostě jako taková záhadná rozbitá cesta, jako hodně taková, a říkám, hoši, pojďte odbočit, jako pojďte tam, to bude zážitek. A oni oba dva, jakože ne, že půjdeme rovně, jo. A to bylo furt tohle. Po tomhle nemůžeme udělat Jarouška. Jedině Jarouškem to napravíš. Ne, já to nebudu dělat. Já jsem tady vlastně kvůli jiný věci. Já jsem vám to říkal od začátku, Bolku. A to bych chtěl říct, jako jo. To bych chtěl hlavně říct, proč tady jsem. Protože já jsem se díky ty svý nový profesi, to cestovatelství, vlastně stal vynálezcem. Jo? Prosím tě, no, co jsi vynalezl? No mě to vlastně přinutilo, jo. Přirozeně se to úplně stalo, protože když jste když čtvrt roku, abyste mohl fungovat jako v nějakých jako těch extrémních podmínkách, mimo domov, jo, mimo civilizaci, tak já jsem prostě zjistil, že prostě já bez dvou věcí se stejně nikdy neobejdu. Nejde to, jo. A to je prostě první věc. Já potřebuju k životu se dobře vyspat, jo. A to zjistíte, že pak nakonec jde, jakoby skoro všude. A druhá věc, dobře se jako vykakat. A to právě nejde úplně všude. Jo? To tě napadlo, nebo co? To jsem zjistil. Já jsem to už věděl, když jsem... Říkal, že něco vynalezl. No právě. Já jsem věděl, že už tohle s tímhle mám problém, takže proto jsem do té střední Ameriky si už vymyslel tohle ten vynález, který jsem vynalezl. A je to prostě mobilní, cestovní, jako skládací záchod, který je vždycky s váma. Jo? Zní to tak reklamně, ale jo, je to tak, jo. Jo, protože já prostě od malička nesnáším takový to kakání v přírodě na čupku, jo. Já to prostě... Já z toho nic nemám, jo. Na čupku, čupku. No takhle, jako když jste jako na tom čupku, jako. To je protože, čupka? No, jsou dvě polohy, tak jedna je takováhle, ta je jaká taková? A pak je taková ještě takováhle, no, jako. A je to hrozný, jako. Protože prostě pro mě to je prostě důležitý každodenní rituál, jo. Prostě pro mě to je určitý druh meditace, jo. To je určitý druh zastavení se, jako bytí Žeš jenom sama se sebou. Nevyprávím. Jo. Řekni jako, co jsi vynalezl. No a ještě chci říct, jako, že to má, že čtvrtina populace, na to byly studie, jo. Že to má čtvrtina populace, to má stejně jako já, že to je prostě každodenní, prostě důležitý rituál pro ně, jo. Takže tady je 100 lidí, jo. Takže 25 z vás určitě rozumí, o čem mluvím. Vy vypadáte, že jste taky požitkář, jo. No. Podívejte, jak to vypadá, jo. Je to vlastně nádherný kus nábytku, jo. Že to je vlastně i designově hezký. Je jich jenom 550 na světě, jo. Tady se mi to takhle to... A je, samozřejmě je to patentovaný, jo. To musí být. Je to patentovaný? To jsem nenos. Je to patentovaný. Patentovaný? Takže takhle se to vlastně rozloží. Já to mám teďka jakoby takhle, jsem to měl v takový poloze, jako takhle se to utáhne, jo. To pak se dělá rychleji, jo, protože ono kolikrát to je potřeba rychleji. A takhle to upadá. Děkuju. No a co jako, tak demonstruj. Jako tady, jo. Tady? No tak to vidíme, když dobře, už to tak dejme tomu jsem třeba, dejme tomu teďka v Panamě třeba, tam byl takový kanion třeba, tak ještě si dobrý je, abyste měli krásný výhled, a to je dobrý myslet dopředu. Položím to na zem, jo, to se pak nesplachuje vůbec, to je jako... Pak si jako... Já to ukážu, no tak pak si jakoby sundám kalhoty. No to nebe, mě to nemusíš takhle až úplně do detailu. Ne, tak trenky si nechám, jako. Sundám co, si necháš? Trenky si nechám, tak nejsem v manéži poprvý, jako. A pak si sundáváme i trenky, jo. Normálně trenky. A pak si normálně jako sednu, že jo.
Čelče, ty jsi mavor úplně. Proč? No ne, no tak jako, když sedíš takhle třeba někde, v, já nevím, před jezerem. U jezera jsem kakal mockrát. No jak vypadáš tam? Prostě rozjímám, medituju, kakám. Ukaž. Ukaž tak, jak? No takhle se, na jez, dívám se na to takhle, se dívám na to jezero. No. Dobře, tak sedíš. Sedíš u řeky. Mockrát. No a jak? Dívám se na tu řeku. To je furt stejný, ne? Mám dojem, že to je stejný. V džungli. To jsme kakali nejčastěji. A to je zase jako... Jmenuje v poušti. To jsme kakali jenom jednou, protože jsme byli jenom jednou. Na to mám teda jakoby, tam v poušti dávám takový násadky, jo, aby jsem se nebořil za 300... Ale nemám, ale... A ty si prostě si jenom sedneš a pořád jsi vlastně ve dne, v noci, jsi stejný. Volku, v noci, to je prostě, to je fakt, to je jedno vlastně z nejkrásnějších kakání je v noci, jako jo. Protože to se podíváte nahoru, jo, a najednou uvidíte jako to divadlo nad váma, jako jo, tu nádheru. A to si uvědomíte právě spojení s tím spoustu věcí, jo. Jak jsme vlastně malincí, jako jo. Ale zároveň, jak jsme vlastně jako součástí toho všeho. A člověk si třeba kolikrát uvědomí vlastně tu svoji vlastní prapodstatu, jako jo. A ten vesmír. A to je... No a člověk pochopí. Konečně sama sebe. To je největší zážitek. Jarušek Rýdl. Volku, a to nebudu. To se dáte. To byl zážitek, víš. Byl krása. Máme Liška. Pavel Liška, děkujeme. Pavle, pojď ještě Rýdla, lidi to chtějí. Pojď. Pavelička. A tak, vážení přátelé, to je konec Paneže. 100 roků od narození Gustava Broma. 60 roků brněnského studia. 34 roků Maneže. Děkujeme všem našim hostům, děkujeme vám, byli jste úžasní na 100%. Dobrou noc. Koukněte na toho fintila, pod krkem žlutého motýla, zelený klobouček dotýla, šoupne si na bílou pleš. Ten tralak padá mi, hlavně, že vyhrávám barvami, hlavně, že vyhrávám barvami. Zase jsem šťastný jak veš, co po mně chceš, pravdu či lež, zkus ty dvě rozeznat a pak se směj. Barevům svět, dáme mi hrbe, dnes to chci mít čašek počmaranej. Ucho mi hryžou jak oplatku, s rozběhem kopou mě do zadku. Tvrděj, že všechno je v pořádku, když mi dají mizernej plat. Když ale koukám se na lidi, všechno tak černě zas nevidím. Všechno tak černě zas nevidím.
ještě se dovedem smát. Věře se snad, není co bát, úzkost má tlapy jak Cassius Clay. Ten věčný strach na miskách vah, převážit chce šašek, pojď má ranej. Kam pak jsem ve věku rozumu strkat prý své nosy na gumu? Určitě odrmu z Konzumu, tak strašně červené jsou. Ptám se však tebe, náš osude, co bude, až tady nebude? Co bude, až tady nebude? Dojemně pitomá show, blahová show, šaškové jdou, barevnou naději vytřískat ní. Hledáme brod uprostřed vod, my větší šaškové počmáraní. Tam se však tebe, náš osude, co bude, až tady nebude? Co bude, až tady nebude? Dojemně pitomá show.